Tak to svaj. Zaujíš. Batalionům, které odcházely do války za Boha, císaře a vlast, se dostalo požehnání. Konala se polní mše. Naším zbraním bylo požehnáno. Kněz nás naléhavě vybízel, zničte nepřítele, zachraňte trůn. Mladí muži na jedné straně, mladí muži na druhé. A nutili nás, abychom se vzájemně zabíjeli. Od té doby jsem nebyl v kostele. Můžou mi všichni blést na záda i s papežem. Pochod Italů do Terstu byl zastaven u řeky Isola.